A teraz spíš vidím ciry než kumuly teda tady. A tak víš co, ne každý má ty zkoušky jako správně nějak. No jo. Ještě to tak táhne dozadu? Ne, já chci být rozběh trochu. Dopoledne už fouká pěkně na Suchomastech, ale později by to mělo jít i na Řevničově, tak jedu tam a dobře dělám. Přesně při mém příjezdu se rozfouká akorát na star a na údržení. Slabý Řevničov, to je svátek. Je nádherně, sluníčko svítí a jsou i jisté náznaky, že by mohla být termika, což se ale bohužel nepotvrdí. Nicméně i tak to stojí za to. Je na nule, sníh netaje, bláto se nedělá a ve slabém větru se dá krásně kochat. Trochu předčasně se vydávám do Gajblu, kde to obvykle zvedá, ale v téhle slabotě se tam nezachrání. Jdu pěšky zpátky na start, ale ani to mi nevadí. Dobré podmínky vydrží ještě dlouho, procházka v tak hezkém počasí je taky příjemná a aspoň se zahřeju. Na druhý pokus už to trochu zesiluje a letí se ještě líp. Letím s Janem Žižkou na konec hrany, později se k nám přidává ještě Tonda. Jan na kybu mi párkrát předlétá. Je to myslím jednak mou nízkou váhou a jednak prostě tím, že v různých hladinách to letí různě rychle. Taky celkem často preferuji nabírání výšky, takže neletím s půlkou speedu, jak je na Řevničově při západnější větru potřeba. Tonda to zkouší až na konec hrany, ale musí se vrátit. Nevyšlo by mu to. Mně se daří nabrat o 10 metrů víc než jemu, 605 metrů nad mořem. Tak se mi tam doletět podaří. Zpátky to po větru pěkně šupajdí. Po přistání se zahřívám čajem a pohybem a jdu na to znovu. Tentokrát letím s Víťou. Podobně jako Tondovi se mu až na konec hrany protlačit nedaří. Já jsem trpělivější a když už Vítě vyráží zpátky, tak se mi zase podaří nabrat 600 a nakonec dolétám po druhé. Při jeho západním větru se na konci hrany dá snadno vyzvedat, takže cesta zpátky je zase bez problému. Od Mirka mám půjčené Vario Cyrite s velkým e-ink displejem. Ten je krásně přehledný a na slunci skvěle čitelný. Thermal Assistant bych se asi naučil používat. Sice není tak přehledný jako na barevném displeji, ale kružnice zvýrazňující nejsilnější stoupání asi sama o sobě docela stačí. V silnějším větru často koukám na rychlost vůči zemi. Ta je na displeji výrazně zobrazená, ale chybí mi u ní šipka, kterým směrem ta rychlost je. Zdaleka nevždy, je to totiž přímo dopředu. Ve Fly Sky High šipku vidím a když se pohybuji dozadu, tak je navíc červená. Pípání Varia je docela příjemné, jen se aktivuje hned po zapnutí přístroje, takže pípá už při čekání na startu, což nesnáším. Můj flytek začne pípat až ve vzduchu, takže na startu pípání neobtěžuje. Detekce startu funguje na flyteku dobře. Pípání Varia je stejně jako u flyteku asi o sekundu zpožděné, ale displej zatím zaostává ještě o další sekundu. Takže mi třeba Vario pěkně píplo, já se chtěl podívat, jakému stoupání to odpovídá a na displeji vidím -0,5 metru za sekundu. To je hold daň za e-ink display bez artefaktů. Na flyteku je displej v souladu se zvukem. Někdy dělám i to, že si zvuk úplně vypnu a učím se cítit vzduch jen zadkem, což si pak ověřuji pohledem na displej. To by u Cyrite nešlo, protože zpoždění přes 2 sekundy už je prostě moc. Mapa nemá český font, takže start se zobrazuje jako Ksevnic Sov. Na displeji mi trvale blikolo, střídání černé a bílé, FIR Praha. A nechápu proč. Byl jsem pod prostorem, ale rozhodně ne v něm. Kromě toho, že je blikání otravné, tak proužek překrýval další ovládací prvky. Já jsem jednu dobu mobil s e-ink displejem zkoušel, ale nakonec jsem se vrátil k barevnému, okamžitě aktualizovanému displeji bez artefaktů, i když je na slunci trochu hůř čitelný. Mám ho trvale zapojený do powerbanky, takže ani nižší spotřeba e-ink displeje pro mě není tak důležitá. Dnes parádní den. Obzvlášť začátek ve slabém větru na sluníčku byl nádherný. Taky řada dobrých rozhodnutí. Výběrem terénu počínaje a trpělivostí před letem nakonec konče.